Takže zdarec lidi, vítám vás u dalšího dílu 10minutovka s rytírem. Předem vám musím oznámit, že jsem trošku pracoval off screenu, protože jsem si myslel, že natáčím a nenatáčel jsem, takže nevadí, ale pokusím se to příště udělat tak, aby se tohle nestávalo. Takže, co se stalo? Mám postel, zvětšil jsem si dům a trošku jsem v noci bojoval, ale vlastně jste přišli jen o něco málo, takže prostě jsem si vykraftil druhý meč, tohle už je druhý a fakt skoro o nic jste nepřišli, jenom prostě jsem byl v tamhle, teď zrovna nemám načítání, ale tamhle někde je džungle, tak tam jsem to prošel. A tamhle je džungle a tady prostě v tomhle biomu jsem byl a trošku jsem zabíjel příšery. No a tady je creeper zrovna, což mě celkem štve, protože se mi stala taková věc, že mi jich tady asi 5 vybouchlo. A normálně jediný můj strom žije. Prostě, jediný ten strom to přežil. A ty už bys měl zhrnout, ne? No, ještě ne. Tak počkej. Počkej, já si zajdu pro meč a hned tě udolám. No a prostě stalo se to úplně tak, že natáčím, říkám si super, už to budu mít natočené, takže ho vypnu natáčení, zkontroluji, jestli to dám na net a nic, nebylo to natočené, prostě vůbec nic, takže nevadí. No a prostě bourat už se mi to nechtělo, tak to jednou přežijete. No. V tomhle díle to bude vlastně takový shrnutí všeho, co zatím tady máme. Už jsem se rozhodl, co asi budeme mít jako hlavní cíle. No, tak vidíte, přesně takhle tady bouchlo těch 5 creeperů, ale vypadá to tady takový jako epicky, tak jako prostě vchod dolů. Úplně krásně tady bouchly a mně se to vůbec nelíbí, ale jo, dobrý, dá se to přežít. A prostě tady takhle bouchly, že jo, přece jim to nebudu zakazovat, jsou to creeperové, s nima už to jinak nebude a to mě pěkně štve. Zastřel toho krepáka. No, shit. No, nevadí. Takže jdem na skeletíny. Jo, už jsem se v té svojí postýlce vyspal, což je super. To mě... no, nevadí. No a... rozhodl jsem se, že se to bude jmenovat 10minutovky, protože většinou budu nahrávat okolo 10 minutek, protože díl je to takový, je to nejzvládatelnější, tak to řeknu. Delší díly by byly až pak, pokud by třeba bylo něco, co prostě se na ten další díl udělat musí, tak to bude na ten další díl, ale jinak to fakt nebude jen tak, jakože by to bylo pravidelně, že by bylo po každý třeba půl nebo 2 hodiny dokonce. To by vás přestal bavit. Takže já jsem se rozhodl, že toto pojmenuji 10 minutovky, protože se budu snažit natáčet v rozmezí 10 minut. A to si děláš srandu. Ale jsem vám chtěl převést cestičku, dokud mi to tady ten creeper neodbil. Jsem to tu měl postavený. Vidíte, ten můj strom je strašně bytelný, protože kolem toho bouchlo asi 5 creeperů, já jsem to musel zarovnávat. A všechny ty stromy kolem toho mýho a i ten můj přežili. Takže jako dobrý. A tohle jsem nechtěl. Tak. Takže já už mám nápad, co bychom
tady uděláme. Tady totiž bude žebřík. Takový co? Takový nápad už jsem navěděl. Tak. Ne, bude to normální. Já mám radši tohle normální dřevo, protože ono je lepší a vlastně teď to tady vygrýfuju. No, vygrýfuju. Takový blbý slovo. Dobrý. Jo, ale mám dost tohohle dřeva, takže minimálně z půlky bych to... Ty vole, ty. Tak tohle, jestli jste slyšeli, tak to byla dost krutá rána. Ježišmarja. Nechtěl bych. No. Každopádně tady uděláme žebřík. Akorát. Dobré. Tak, a tady si to trošku zvelebíme, abych měl celkem dobrý nápad, že by tady vlastně byl druhý patro. Že mě se úplně nechci sekat ten kmen, ale vlastně i když by tam bylo jen jedno dřevo, tak by to drželo. A doufám, že je to pravda, protože jinak je to špatné. No. Tak. Já se omlouvám, dneska vůbec nemám představu o času. O tom, jak to bude s časem, jak to dneska budu zvládat. Takže to možná... už se smívá. Nemám rád... Ježišmarja, další blesk. Já se bojím. Měsíc už vychází, ne, spí. No, upřímně mě překvapilo na téhle mapě, že se tu spavnuje tolik skeletonů, ale já už bych vážně udělal poslední věc. Vím, že tohle asi určitě nebylo 10 minut, ale tenhle díl prostě bude možná trošku kratší, nevím, třeba jsem to přetáhl. To se hlavně jako, to nechci, aby se stalo. Takže já už to pomalu ukončím, takže jo. Takže se mějte, zdarec. A nezapomeňte dát like, odběr a koment. Takže čus, těším se na vás v další 10 minutovky s rytířem.